safe. Brace for impact. Ahoj, já jsem Vařečka a vítám vás u nové sezóny. Je to už čtvrtá sezóna ve Fortniteu. Jak jste mohli vidět, Destiny pod celé zničené. Na Arctic House do Tilted spadl meteorit. V bažinách nová lokace. U motorkářského okruhu nová lokace. Nová vila, potom spadl meteorit vedle Pleasant Parku a vedle Fatálu je taky nová lokace, takže na co se těšit. Nejdřív si ukážeme Battle Pass, to už jsem si koupil, jak jste mohli vidět, vem to hezky odpředu. Jak se levlíte až po level 65, pak se vám odemkne všechno, budete mít i ten krumpáč, úplně všecko. Takže určitě dobrý, plňte to, no plňte, oni ty levely se vám sami dávají, takže ono je to jedno. Potom tady nazbírat nějakých 6 písmen, čísel a dostanete nějaký skin. Tak potom tady různý ty splnit, vyhrát jednou. To vás XP samo jakoby, když máte už předtím nějaký ten battle pass, no, ale to je jedno. Tak co tady máme, tady ten glider, ten už mám, ten je skvělej. Potom tady máme takovouhle sprejařku, jinak nově se může sprejovat na zem, je tady spoustu nových věcí. Jak tam spadly ty meteority, jak jsem vám říkal, tak tam jsou i takový jakoby boosty, s kterýma lítáte vejš. Potom tady máme tenhle tanec, popcorn, to je když se dva fajtějí, tak je to hodně dobrý, si myslím. Potom tady máme tady ten tanec. Potom tady máme tady ten glider. Potom tady máme tohle, že za váma lítá ten jako kouře spreje. Potom tady máme tuhle na 47 tier, to je hodně dobrá taky, se mi hodně líbí lízátko, takhle jakoby. Batoh k ní. Další tanec. Potom tady máme, pozor, trapa, jakoby, srdíčka za váma lítaj, další glider, je tady z toho strašně moc, další skin, další ten, takhle můžete udělat vchod, jakoby nějak tunel, to může být jaký hodně dobrý. A tier 100, to mě moc nepřekvapilo, ale myslel jsem si, že to bude trošku ještě lepší než John Wick, ale nevadí. Ono se to napraví. Tak, a myslím, že bychom si mohli dát první hru. Nový lokace. Je tam docela dost lootu a všeho. Jsou tam i ty boosty. Doufejme, že se nějak trošku rozehrajeme. A někoho si i zabijeme. Jsme hodně vysoko. Což nám nehraje do karet. Třeba tady týpek, nechápu, jako jak mohl takhle spadnout. Teď tady bude mít každý tady bude mít ten XP boost. To je úplně katastrofa. Jinak tady je takovýhle plátno, jak vidíte to zelený. A teďka šlu na čestku. Asi ji seberu, co? Přesto ji nenechám čestku. Oh. Tak tohle se mi hodně hodí. Thank you.
Ten se k nám chtěl zase přisrat. Tak nic, no. Asi nemá na to se mít a rozdat si to se mnou. Já budu taky čekat, jako on, ať vidí, jaký to je. Si tam buď. Zkusíme něco hard. Hard. Kde? Se mi nelíbí, já neumím moc vybíhat. No pojď, hochu. Ještě mě zabije. To je jasný, takovýhle... Pane bože, já už ho měl střelit nahoře, já jsem si s ním chtěl pohrát, no, 10 hápek, dělal jsem ho z velkýho frajera, nevadí. Padáme do dosty. Tahle lokace byla úplně totálně zbourána, akorát tamhle nahoře zůstaly poslední dvě, vždycky tam byly tři a dole je základna, taková výzkumná. Já vždycky padám sem nahoru, promiňte, nebudu padat tam, protože to se tam nedá bejt. I sem padá docela dost lidí a... Ty vole, lidi, cípni hajzle. To je katastrofa, viděli jste to. Jinak máme ten kill pistolku, takže máme další týrek. Chci pořádný nějaký zbraně, ale... Přestaň se sekat. To říkám ty výfíně, ne vám lidi, nemějte strach, vám bych to nikdy neřekl. No, jasně. Plně na pohodu, jasně. Poslední tři náboje, já nic nemám. Já sakra vůbec nic nemám. Tak jo, zkusíme štěstí. Oh yes! Oh yes! Ty bláho, štěstí se vydařilo. Byla špatně poslaná, nemám žádný krytí, nevím, jestli to je dobrý nápad. Chtěl bych se strašně vydat tady zatím. Ptf. No skin. Nesnáším no skiny. Tak, nevím, co mám dělat, jdu tam.
prostě potřebuji nějaký loot a potřebuji nějaký loot. Tak hezky jsem mu naletěl do rány, no tak nic. Proto nový týrek. Pro tohleto video by to bylo všechno, doufám, že se vám líbilo. Zanechte like, dejte odběr a prostě mějte mě rádi. Tak čau.